Ahoj. Ahoj. My vás vítáme u lekce číslo... 5 by to mělo být. 5. A dneska se zaměříme na... ustávačky a jak je trénovat, jak je zlepšovat. Přesně tak. Jdeme na to. Na rozehřátí pojedeme a výskoky do výšky a bude to takové fúzovka a hit cardio, jo? Pojedeme v sériích, vždycky 30 vteřin jedem, 30 pauza. Jdem. Druhá a trošičku jednodušší varianta, kdy používáte při výskoku ruce. Pomáháte si s nimi. Jestli máte možnost, tak určitě zapojte do tréninku po tady tom rozehřívacím bloku floor is lava. To znamená, že si dejte bod a bod číslo 2 a zkuste se dostat bez dotyku země z bodu A do bodu B. U nás je to třeba tady z kraje hřiště, po těch kamenech, až na konec hřiště, jo. Pokud nemáte, tak zkuste třeba jenom menší dráhu nějakou. Tak jo, jdeme se rozhýbat, důležitá věc. Začneme od hlavy zase hlavu doleva doprava, jak už znáte, ruce taky, ale hlavně se zaměříme na nohy, ukážu vám nějaké cviky na nohy, jo. Určitě znáte tady tohle kroužení, tak to určitě dáme. Aspoň pětkrát na každou stranu, to samé druhá noha. A potom super cviky jsou, že jsem třeba v hlubokém dřepu, to je na kyčle, a snažím se položit koleno vlastně před špičku druhou. Jo? Je takhle. A další cvik s kolenama. Ze začátku začínám takhle, druhá noha. Potom jedu takhle. Šup, snažím se zvyšovat ten rozsah, pořádně rozhýbat nohy, protože je budeme hodně používat. Takže hodně kolena, potom kotníky prokroužíme, oba dva. A poslední cvik, můžete i zkoušet na rozhýbání kotníku nahoru, dolů, ve vyvýšené ploše. No, tohle nedějte tak rychle, dejte si k tomu fakt delší čas. Rychle opáčko dopadu, dopadáme na špičky, kolena krčíme maximálně na 90 stupňů, nikam je nevytáčíme, držíme hezky rovně, stejně tak rovně bude i páteř. Tak jo, některým z vás možná přece nejdou, proto teďka řeknu nějaké tipy, které jsou fakt důležité, je to hlavně o fyzice, takže představte si, že se odráží. A když ta energie jde jenom rovně a dopadnu a zastavím se, tak ta energie tím tělem půjde rovně a těžko se to ustává. Dobré uprecisuje skákat vlastně obloučkem, aby ta energie šla nejdřív nahoru a pak šla dolů do té zítky, jo? Tady když skočím, šup, tak se mi to lépe ustojí, jo? Takže skákat jako z výšky na překážku. Tohle platí jenom upreca. Když dáme running preco, tak je to trošku jiné. Tak, první opakování. Jsme zde přímo rovně a proto to neustává. Teď si ukážeme, jak to vypadá v praxi. Když jdete kousek výš. A voilà, energie pokračuje dál do zdi a tím pádem sumec stojí na místě. Tak, vaším prvním úkolem bude najít si nějaký precis, který je pro vás středně obtížný. Pro mě je tohle fakt jednoduchá věc, ale vaším úkolem je najít si něco středně obtížného a ustát ten precis pětkrát po sobě bez pádu. To znamená, že když to udělám třikrát a pak spadnu, musím jít znova, jo? Takže si to udělat pětkrát po sobě. Skočím, ustojím. Ještě důležitá věc u dopadu. Dopad, nebo landing, ustátí. Není to o sekundách a tak, je to o kontrole toho dopadu. Jo, a když dopadnu, mám na tím 100% kontrolu, tak to je ustátý dopad. Jo, není to, že tam dělám tohle 3 sekundy a pak padám. Jo, musím mít naprostou kontrolu. Takže pětkrát bez pádu. Druhý úkol pro vás, a to je najít si nějaké vzdálenější místa, zítka, zítka, nebo patník, patník, a úkolem je toho místa se dostat na ten druhý patník na co nejmenší počet kroků a zase to ustát. Dáme to teďka třikrát, protože je tam trochu víc energie. No.
takže to zkusí dají zpátky. Super. Tak zase třikrát bez dopadu, bez tváru. Tak jo. Druhý skok, a to running precis, zase si sunám botu, ať to vidíte ve slow motionu. Takže rozbíhám se na nějaké překážce, odrážím se z jedné nohy, letím, zase se snažím jít do výšky. Eka, ten dopad u running preca by měl vypadat tak, že letím tou špičkou fakt už jakoby na tu hranu. Jo? A potom, když mám tuhle nohu takhle, tak ta energie mě potom vynese takhle nahoru. Důležité je u toho dopadu mít zpevněnou nohu. Protože když tu nohu nespevníte a myslíte si, že už jste tady a uvolníte to, tak vám to udělá čč, takový dopad a narazíte si středy. Jo? Se občas stává, že vám to prostě u dopadu sklouzne znova. Jo? To je tím, že když dopadám a myslím si, že už to mám a uvolním tu nohu, tak mi to sjede. Takže letím a ta energie z tohohle jde potom nahoru. Zase nesmí to dopadat moc tu, jinak ta energie půjde dolů a bude to jako vypadat do zpětného. Ukážem si running precis. Tak jdeme na stridy. Je to moc dobrá technika, hlavně když se potřebujete dostat rychle a daleko. Používají si k tomu hlavně nohy, ukážem si. Dalším způsobem, jak trénovat ustání, je z flipu. Ukážeme si několik variant. Doporučuji začínat na něčem, na co se dobře trefíte, je to dobře viditelné. My tady máme praskliny v betonu a taky využijem. Můžu? Pauza. Důležité, abyste zvládali flip do preca, tak je umět dobrý dopad a dobře umět to salto, kterým to budete dělat. Takže když neumíte side flip nebo back flip pořádně, tak tady tohle bude pro vás hodně jako těžké a můžete přijít ke zranění. Takže až umíte tady ty dvě věci, ustatí a to salto, tak můžete zkoušet tady ty dvě věci. Konec pauzy. Krásné. No, snažíte se udělat ten side flip nebo ten to salto a dopadnout na nějaký bod na zemi. Jo, třeba tady čára. A snažíte se do té doby, dokud to nemáte vymástrované. Já třeba, když už se odrazím, tak vím, kde dopadnu. U side flipu. Já to zkusím třeba taky. Jo. Já vím, že když se třeba tady odrazím, nebo na zemi, já to udělám asi na zemi, to bude asi lepší. Já zkusím třeba na tohle. Tak vím, že tam dopadnu. Nějak, dobře. Jdeme dál? Rovnou? Jdeme rovnou dál. Tak jo, další variantou, jak ustávat preca, tak je z vaultu. Nejznámější asi tady ty varianty jsou kong preco a dash preco, lazy preco, reverse preco a tak. Dá se s tím fakt vyhrát, dá se to udělat skoro z každé techniky. Některé jsou těžší, některé lehčí. Taky důležitá věc, musíte mít pořádně nejdřív ten vault, znamená, když neumím kong, tak je těžké dělat konga do preca. Zase ta technika se tam trošku liší u toho. Takže můžeme jít na to? Začneme kongem. U konga do preca je důležitá věc, že to není klasický kong, nedělám to normálně jako klasický kong. Ale před tou zítkou se musím snížit na úroveň té zítky, jo, hrudníkem. Abych dostal vlastně energii a těžiště trošku níž. A potom vlastně odsaď se snažím odrážet nahoru a poslat tu energii nahoru, jo, abych letěl tím obloučkem. Kdyby dělal normálního konga, tak dělám konga tak, že se vůbec nestížím, jdu jenom rovně, jo. To znamená, že dopadnu hned za to, nebo trošku dál. Takže důležitá věc, snížit se a poslat to těžiště dopřed níž, potom to vytáhnu nahoru. Tomu se říká letadlo, tady tu technice. Ukážeme. Tak, druhá varianta, jak dělat tady tyhle věci, tak je z deše nebo z lazyho a tam je
těžší trošku věc, a to používat vlastně pánev a nohy pořádně. Za tou překážkou musíte dát ty nohy co nejvíš, a jakmile jste vlastně takhle, tak musíte propnout to tělo, aby vás to vlastně vyhodilo. Je to těžké na vysvětlení, ale pěkné cvičení na to je, že sedím a snažím se takhle odrážet. Jo? Tohle si vám nejde do dálky, tak doporučuji začít tímhle. U deše taky jdete. U toho deše je to těžší, protože ty nohy už dáváte tady. A u lazyho to můžete chvilku počkat a potom to narvat. Výborně, takže děkujem. Ukážeme si lazyho a i deše. Asi začnu deše. Nebo lazy. Jak chceš. Jo, takže lazy, vytáhnout nohy, propnout. Dalším typem může být laše. My tady máme takové atypické laše kvůli stromu. Je to do zatáčky. Zara tě nekopnu? Kde nahoru? Laše je do prejca. Krásné. Jdeme se podívat na drop. Velmi jednoduchá věc. Snažím se jít obloučkem jako vždy a cílit přímo na to místo, kam potřebuju. Čili odsud. Já k tomu používám ještě trošku jinou metodu, nebo jinou funkci, a to, že se snížím úplně, jak jen to jde, a pak jenom natáhnu nohy tam, kam potřebuju. Jo? Tím směrem. To znamená odsud, by to vypadalo takto. Ještě blejna. Tak. Ukážeme si další techniku, která se dá použít. Nedá se to vytáhnout úplně do dálky, pokud se k tomu nerozběhnete, a to už je running precis. Je to blaine a funguje taky dost přesně. Většinou teda používaný ze stoje, z dřepu málo kdy, ale taky se dá. Zopnu si nohu, dopadnu na místo. To je další varianta. Tak. Tak, posledním takovým tipem může být dopad nebo odraz a dopad na vysokou překážku. Může to být třeba tady, že skáču třeba odsaď na nějakou vyšší překážku. Takže to jdu zkusit. Další precis je do výšky, když skáčete na nějakou překážku. A to se buchl do hleně, nevadí. A když skáčeme na takovou překážku do výšky, tak je důležité se rozběhnout nebo mít hodně silné nohy, aby jsme mohli vyskočit do výšky. A ten dopad je víceméně asi nejjednodušší, co může být, protože tam ta energie je fakt ale se snižuje. To a snižuje se. Jo, je tam fakt hodně času na toto ustát, takže to asi nejlehčí precis, co můžete dělat. Tak jo, tak tohle pro dnešní video je vše. Pokud se vám dařily nějaké tady ty skoky, nebo byli jste fakt v pohodě s tímhle, tak můžete určitě vyzkoušet variace precizu, který jsme točili dávno, přesně v tady těchto místech. Jo? Preco 360, 180, 90 stupňů a vyzkoušet si tady ty varianty. Můžete taky zkusit, jak je to je, zkoušet to poslepu, nebo pozadu, nebo si s tím různě pohrát. Záleží už jenom na vaší představivosti, jak jen to zvládnete. Jo, jo. Dobře, tak jo, tak my se s váma loučíme a uvidíme se do dalšího videa. Čus. Čau.